Zdravím, já jsem Urakar a vítám vás u dalšího dílu ze série Castle Strike. Dneska nás čeká mise 3 za Angličany. Mise se jmenuje Trnitá cesta za manželským svazkem, takže konečně dochází asi na sňatek mezi Sveou a Jeffreym. Měla by to být chodící úroveň, pokud se dobře pamatuji. Uvidíme za chvíli. Teď nějaký úvodíček zase. Jeffrey insisted on making the wedding legal as quickly as possible. An attack of French royalists had destroyed the village's church, however, burning it to the ground. But the ceremony had to be performed in a suitable setting, and so they decided to travel by land to the next village to be married in its small chapel. The plan was not without risk. Scattered French troops were wandering everywhere. The roads were infested with robbers and highwaymen, and wild animals lurked in the woods. No, takže tady máme náš budoucí manželský pár. No, o co tady jde? Máme se dostat sem, tady k tomu kostelu, do této kaple a tam budou oddáni právě. Jinak tady máme z nějakého důvodu banditu, nevím proč máme banditu tady. Můžeme ho použít na průzkum, takhle vidíte, že neviditelný, no teď zrovna není, teď zase je, nevím jak to funguje. A tady jsem objevil nějaké jednotky, ty zelené by měly být co Angličani, že to jsou možná naše jednotky. Tak já jim tam půjdu pomoct tím. Jo, tak přidali se ke mně, dobře, takže já jsem získal té armádu na druhé straně mapy. No moc si to nevybavuju, netuším k čemu mi to pořádně je. No, každopádně tady si vezmu svého, udělám si tu skupinu. Proč jsem nehodil ke své, protože jsou to kopiníci a své má tady bonus na kopiníky. A Jeffrey k němu už tak dávat sekerníky, když je budu mít. Takže pokračujeme dál. No a tady máme teda tuhle armádičku, no, což jako netuším k čemu nám tady pořádně je. Můžeme tady taky zkusit postupovat takhle zase z druhé strany. Nevím, co tady najdem nebo nenajdem. Jinak v této úrovni asi se potkáme, předpokládám, s různými zvířaty, takže asi nějací vlci, kanci a pravděpodobně asi nějací medvědi. Jinak tady budou asi bandité. Potom nějací ty francouzští monarchisté. Jo, tady už vidíme toho medvěda, který bojuje proti banditovi. Samozřejmě bandita neměl nejmenší šanci. A ten medvěd někam odbíhá nebo odchází. Oni se asi budeme muset postarat později, buď můžeme jít doleva nebo doprava. Tak nevím, půjdem třeba sem. Jo, tady možná je to slepý. No, uvidíme. Každopádně tady asi budeme bojovat i proti kostlivcům, pokud si to pamatuju. Takže zase jedna z těch jakoby méně realistických úrovní. Budou stejní kostlivci, jako jsme mohli vidět v té, no, tuším, že nevím, čtvrté úrovni. Nebo páté úrovni asi za Thorvalda. U těch Němců, jak se tam potkávají ty kostlivce v tom hradu, tak něco podobného bude asi tady. No po tím se nejsem jistý, ale když vidím tu různé ty mrtvoly, tak bych to něco takového čekal. Ale možná, že to není tato úroveň. Tady máme oběti moru, tak to sice nejsou kostlivci, ale to je hned vedle. Tak, se ideální střed na dálku a nenechat se moc nakazit, což se mi úplně nepovedlo. Jo, tady jsem potkal mezi vlky, které tady ti vojáci se zabili, ale jeden kopiník mi skoro umřel, protože jsem se toho úplně tady nevšiml. Klasicky nechci mít nikde obraný postoj, aby tam ti vojáci jenom nestáli a nekoukali, co kde lítá. Jo, kudy jsem tady ale šel? Takhle. Tak budeme tady pomalu pokračovat dál, no já nevím, k čemu tady ta skupinka přesně, jestli to mám nějak spojit s tou armádou ty Svej a toho Jeffreyho, nebo proč to tady vůbec máme. No možná tudy se to dá spojit. Jo, tady mě napadla další oběť moru. Tady je hodně těch obětí moru, no. Nevím, no. Možná, že tudy se dá někam pokračovat taky. Ale vydali jsme se tudy, půjdeme tudy. Zase ti váci ve výsledku umřou, protože těch obětí moru je tady fakt hodně. Ale nevím, no, nevím, k čemu to tam je. Uvidíme, jestli se tam dozvíme, k čemu nám tady ta armádička je. Nebo jestli tam prostě jenom umřou. Těžko říct takhle, no tady jsme prostě udělali nějaký kolečko. Nevím, jestli to bylo někam průchozí tady, těžko říct.
Tak, tady už mi umřelo skoro všechno. Nebo ty lučišníci jsou v pohodě, ale ty nablízko se samozřejmě nakazili tím morem a umřeli. Takže tady zůstali jenom ti lučišníci. Což samotný lučišníci už to moc neudělali. Jo, tady je oběť moru. Je, ono možná se nenakazí jenom od těch obětí moru, no možná si ten močál je tady nějaký zamořený. Jo, tady bojuje ten medvěd. Zabil mi tam halapardníka jednoho skoro, zranil trošku svou. Jsem se tam teď nekoukal, takže jsme ten souboj neviděli, ale jako na tom vlastně nic extra zajímavého nebylo. Prostě klasický medvěd. Teď se dají zase doprava nebo dolů. Je to tady takový hodně, že se můžete rozhodnout, kam vlastně chcete v tu danou chvíli jít. No a tady je hodně těch obětí moru, tady bych to asi nezabil. Jako můžu takhle střílet na dálku těma lučišníkama. Chci to kajtit takzvaně. Vždycky vystřelím, uteču, aby oni mě nemohli zasáhnout zpátky. No, teď jsem utek tam, kde to slepí, no tak skvělý. A jak už jsem zase dostal nákazu. Takže ten jeden lučišník, jakmile dostane, jako oni to oběti moru nejsou tak špatný, protože jakmile ten vojak dostane nákazu a nemá heal, tak prostě umře. Já se vrátím zpátky sem a zkusím prozkoumat tu druhou cestu, jestli to taky někam vede, protože ti vojáci už to tam moc neudělají. Tady pokračuju sem, tady se dalo takhle jít asi nějak dolů. Netuším, jestli to tam někam vede. Teď budu pokračovat zkrátka v cestě sem. Ty lučišníci se teda nějak stahujou snad. Tady mě něco napadlo, bandita. No, hodně banditů, ale jako mám tu svou a Jeffreyho, jakmile máte dva hrdiny, tak jsou v pohodě. Sice tady asi umřou ty kopiníci, oni ty kopiníci to moc nevydrží, ale... Tak, ty hrdiny, jako bylo by fajn, kdybych tady ty hrdiny nějaký trošku naleveloval. Sova je hodně blízko level upu, a teda netuším, jestli se ještě může levelovat v téhle úrovni, snad jo. Jo, tady jsou kanci. Tak jo, level 0 se, takže své už mám 1800 HPček, což teda jako je zraněná, že nemá úplně, ale... Aha, tak tady je to očividně slepý, ne, tady se asi dají tudy. Tak, ty lučišníci se skoro vrátili. Myslím si, že je tady někde v průběhu nějaká studánka, u které se můžeme vyléčit, nejsem si tím úplně jistý tedy. Jo, tady máme nějaké jeleny, ty asi můžeme nechat být, ty nemusíme zabíjet. Mně to nic nedá, nepotřebuji tady ubližovat zvířátkům. Teď je otázka teda, co se tady kde vlastně bude dít, protože tady je strašně obří. A tady mě někdo napadl, banditi opět. Opět bandité, no tak to je zvládnou, sice možná přijde toho posledního kopiníka, když asi ne. Asi ne. Nouzový tábor. Jo, tady je medvěd. Tak to jsem tady jako moc daleko nedostal. Zkusím tady tím lučišníkem něco prozkoumat, jestli tu něco bude ještě. Takže jak jsem říkal na začátku, těch medvědů je tady trošku víc. Trošku nevýhoda je, že medvěd může do nekonečna běhat, myslím, takže on si mě, vidíte, mu prostě neubývá energie. Takže on si mě prostě doběhne a zabije mě, takže jsem to moc neprozkoumal. Fakt netuším, kam se tudy dá dostat. Jestli se teda nějak napojit na tu cestu s tou svou, nevím. Nevím. Každopádně tam to nikam ve výsledku nevedlo, ta spodní cesta. Samozřejmě asi by bylo lepší, kdybych takhle nehrál na obou cestách najednou, soustředit se na tu jednu, nějak to tam dobře manažoval. Těma lučišníkama by tam asi dali vystřídat postupně všechny ty oběti moru, aniž by vám cokoliv umřelo, když si budete dát pozor. Nebo s těma sekerníkama a všema těma vojákama na začátku byste asi prošli skrz toho medvěda. Máme nějakou kacinku. A, ah, noví vojáci. The young couple discovered to their horror that the bridge over the ravine had been destroyed. The only path left for them to take led through an impassable valley and spelled disaster. Even the fact that the bridge guards offered their assistance could do little to dispel the feeling of impending doom. Tak, tady to údolí, jak můžete dole vidět s těma mrtvolama, tak to je právě to údolí, kde budou ti koslivci, jak jsem říkal, pokud se dobře pamatuji. Takže na to už se fakt těším. No, takže musíme jít nějak dolů.
Ne, to není tohle údolí, tam se musí dostat, jo, tudy asi, tudy má. Tudy se dostaneme pak nějak takhle dolů a budeme to muset projít, nevím kudy přesně, ale uvidíme. Ono nás tam někam navede, stejně už nic jiného nemáme, takže nemáme moc na výběr. To je nějaký další vlček. Jo, celá smečka. Proč zase se vám nebojuje, jo, mě se zase přepli tady formace, nebo co to je, nebo postoje. Postoje na ty pasivní, ono když uděláte tu skupinu, tak vám to prostě hodí defaultně nějak ten postoj, ten obranej, netuším proč. No, každopádně můžeme postupovat dál. Jako ty sekernice mají docela z života, ono to na ty kostlivce nebude asi úplně stačit. Ono možná, že u těch kostlivců jde udělat to, že to jenom proběhnete, jo? Že tam nebudete zabíjet, jenom to proběhnete skrz. Ale to budeme dělat až když to bude vypadat špatně, jinak to zkusíme vymlátit. Tak, to šlo relativně snadno. Oni voci nejsou nic moc, to je kanci. Nepříjemný jsou akorát ty medvědi. Ale to je všechny kousek, ale ono ve výsledku to bude trvat ještě hodně dlouho, než se propleteme tím kanionem. Protože právě vcházíme tady do toho kanionu. A typu, že tady za chvíli právě budou ty mrtvolky. Jdu schovat pomalu, abych si schoval energii. Tak doufám, že tady z toho nechytnu mor z ty vody. A už se tu spawne první kostlivec. 500 života, 50 poškození, to není tak moc, nebo má hodně života, nemá moc velký damage. 50, všichni mají 50 damage, 500 HPček, což jako ty HPčka jsou lepší, než mají vaši sekernici bez vylepšení, ale útok je horší. Jako tady by to mělo být v pohodě, pokud tam to teda nebudou nějaký silnější, protože si myslím, že v té úrovni s tím toho Hrvaldem, jak jsme potkávali taky ty kostlivce, jak tam byly lepší, ty měly nějakých 150 útok nebo něco takového. Si myslím tady. Ale děle jsou fakt špatný, takže. Tady je to pohoda. Posponou se tady pořád další teda, no ale... Takže se sponou jako po kouskách a ne všichni najednou, tak to je docela v klídku. Tak někdo tu získal level up. Jeffrey asi. Ne, Jeffrey ne. Ještě co je hlavně divný, že... No to je zajímavý, protože Jeffrey už v minulý úrovni se mi level upnul, že měl 220 útok, si myslím tady. Určitě. A ono se tady zrušilo. To je zajímavý. To se určitě nemá rušit, to se má přenášet dalších úrovní. Nebo jen možná, že jsem nenaleveloval, ale myslím si, že jo. Nevím. My shoes will get dirty. You are insulting my intelligence. Can't somebody else do that? Co máme tady? Tady asi nic zajímavého, tady pokr... Jo, tady vlastně vcházíme asi teď do té... Na to místo k těm obětem moru. Takže vlastně tady se nám asi, tady bylo lepší na začátku si tady ušetřit ty vojáky a teď je použít spolu tady s tím Jeffreym, anebo můžeme jít tady doprava. Jo, tady nějaká vesnička, tak pojďme se kouknout do té vesničky. Takže na začátku asi je lepší těma vojákama ze spoda jít tudy, probít se skrz toho medvěda, dostat se sem do té vesnice, typu, že bychom tam mohli získat nějaké vojáky. Jo, tady ještě heal, tak tady si počkám, tady máte ještě heal. No a potom se tady spojíte s těma hrdinama a půjdete skrz ty močály, skrz ty oběti moru. Takže tady jsem to zahrál asi docela špatně. Takže z toho se můžete nádherně poučit, potom co to tady uvidíte. Takže na začátku vzít toho banditu, jít osvobodit ty vojáky, co tady bojují proti těm Francouzům nebo proti komu, pak se stáhnout a jít tady levem přes toho medvěda a dostat se do té vesnice. Když nic jiného máte tu ten heal, já si myslím, že v té vesnici budou nějaké další posily. No a potom, co sem dojdete z té druhé strany tu Sveou a Jeffreym, tak si ty vojáky jen připojíte do skupiny a můžete pokračovat dál. Teda za předpokladu, že ti vojáci dokážu zabít toho medvěda, tím se nejsem úplně jistý, ale snad ano. Tak, tady máme nějakou kacinku. A woman asked Jeffrey and Svea for their aid. Her husband, a smith, had been missing for days, and she was worried to death about him. The bond between the smith and his wife touched Svea deeply, and so she made a detour to help the poor soul
No, takže teď jsme dostali nějaký úkol. Doprav paní do sousední vesnice. Co je sousední vesnice, ale... Doufám, že to není tohle. Asi je to tohle. No jako to je takový blbý úkol, prostě mám jí dopravit do sousední vesnice, ale já nevím, co je ta sousední vesnice. Jako je dost možný, že ta sousední vesnice je to vypálený v tom růžku, kde nám začal ten bandit, a tak se tam zkusíme dostat, probujeme se skrz toho medvěda. Nevím, uvidíme. To je taky blbý, že vlastně nevíte, co máte dělat, dopravte jí do druhé vesnice, ale... Co je ta druhá vesnice, to už vám neřeknou. Jo, to je sušňací kanci, OK, no, tak to možná s tu začáční armádou by mohl být trošku problém to tudy projít. Poprvé řečeno, možná bude úplně lepší, s těma začátečníma vojákama nebudete vůbec nikam. Necháte si je tam a potom, až ve chvíli, kdy tady z té strany jdete Jeffrey, tak potom z druhé strany si k tomu připojíte ty... vojáky z toho začátku. Tady máme toho medvěda, trošku zraněného těch lutišníků, ale... Jako asi nám tady popraví nějaký vojáky, jo, popravil toho kopiníka. Teď ještě popraví ten zbytek. No a teď už jenom dostat se do té vesnice, no, teda jestli to tahle ta vesnice. Jestli ne, tak... Tak nevím, kam se máme dostat. No, tady jsem nějak zabugoval. A tady oběť moru se sem dostala, to asi pronásledovala ty lučišníky. Že mi nakazila svou. A tady je francouzský tábor. Tam jsem se vůbec nedostal, tak to asi budeme zlikvidovat potom. Teď máme kacínku. At the day's end, they found only smoking ruins. The poor smith's remains had been burned into an unrecognizable state. Through her tears, the woman cursed her husband's murderers. Raising her fists up to heaven, she demanded revenge for the injustices they had suffered. Takže teď jsme viděli kacínku. Najdi skrýž zločinců a vykuře ho tamtud. No, takže to byl předpokládám ti. Jo, tady nějaký heal. Jo, tady je polní ošetřovna, tady je to zboření, takže tady se můžu vyhýlovat. No a předpokládám, že to, co máme najít... kde to je? Tady? Jo, tady nám k tomu moc nepíšou. Já si myslím, že to budou tihleti Francouzi, co jsou tady. Takže k těm se budeme muset dostat. Jo, ono už to neléčí, tak ono už to přestalo léčit, tak tam byl nějaký krátký ten heal, nevím proč. Nebo ono to možná léčilo jen tu vesničanku, protože ono je to žlutý, ono to není naše. Takže to je asi jedno, no tak teď se vydám teda nějak sem. Nevím, kudy se tam chodí, takže prostě kliknu, ať tam jdou, oni tam nějak dojdou sami. No zase je fajn, že se mi ty vojáci umřeli na začátku, ale pročistili tady nějak ty oběti moru, takže ve výsledku nějakou práci tady odvedli. Protože stejně tudy potom budu muset asi projít, abych se dostal dál. Nebo ne? No a tady popravě řečeno, jo, ne, tady asi budu muset sejít tudy, tak jsem vlastně se možná vůbec chodit nemusel. Tady jak jsem prošel tím údolím, tak jsem mohl jít rovnou tady nějak... Dolů, tudy asi. Netuším, tady to vypadá tak jako divně. Možná, že to prostě musí obcházet takhle zadem. Že to není průchozí úplně. Jo, pak asi se vydáme tudy takhle po tom močálu, jo, tak asi musíme projít tím močálem, tak nebo tak. Mám takové tušení, že tady umřou ty sekirníci, ale to se tak nevadí. Hlavně, aby neumřeli ty hrdinové, já nevím, kolik toho tady bude. Jo, tady mají lučišníky schované v těch krytech, no tak nejdřív zničíme vojáky nablízko. Své můžu použít na to, aby vykosila ty lučišníky. No, asi tam rychle k němu udělá cestu. No, ale tam nemůže vběhnout. Jo, tady vidíte křižáky, speciální jednotka Francouzů. Nebo jednoho křižáka, teda to je určitě nějaký lídr tady. Jo,
No, tady poslední křižák teda umře snad. Tak, menší úkol splněn. Nevím, jestli za to něco dostanu za splnění toho úkolu. Asi ne, to prostě byl jenom úkol, který jsem si takhle mohl splnit. Bylo to víceméně k ničemu, no tak budu pokračovat dál, co se dá dělat. Akorát jsem se přišel o zbytek těch sekirníků, což je trošku škoda, ale nedá se nic dělat, no. Takže teď jdu přes ty močály, kde to mám snad trošku vyčištěný. Já budem sekerník, jestli je potkám jako beď moru, jak určitě umře na mor. Ti hrdinové to vydrží, ale budou dost zranění, takže to taky není úplně dobrý. Jinak pokud nechcete nějak riskovat nebo takhle, tak když máte zraněný ty hrdiny vojáky, můžete se stahovat vždycky k té studánce a dohýlovat si to. Ale stalo by vás to strašně času, takže já to je rozhodně dělat nebudu. Mělo by to jít vyhrát i bez toho, si myslím. Nebo alespoň doufám tedy. No a... Teď teda, kde je ten východ, popravdě řečeno? Tady, jo, tady máme oběť moru. Já bych si rád vyhnul, ale no, asi zabijem. Já teda totiž nevím, kudy se odchází pryč. Takže... jsem zlikvidoval, no a dáme, jdou k tomu kostelu. Oni se najdou svou cestu pryč. Jo, tak tady jsem šel špatně, tady se asi jde tudy. Takže tady jsem se zbytečně nechal nakazit a ztratil jsem tady nějaký HPčka na Jeffrim. Asi na své. Tady je další oběť moru, tak ji popravíme. Tady zase další, jo, sekerník už byl nakažený, takže ten dřív nebo později umře. No, je fakt možná nejlepší prostě to jenom projít a vůbec s nima nebojovat s těma obětma, protože to vás jenom nadamageuje. Víte, že Joffrey tady dostal fakt jako slušný damage. Svá naštěstí má ještě dost HPček, takže ta ještě tak dokáže pochytat nějaký ten damage. A tady máme nějaký, jo, co kam běží? To nebyl bandita, to byl zvěd. Aha, to má kamarády. Ne, úplně málo. Bohužel mi jdou hlavně potom Jeffrim, což teda nevím proč, měli být třeba po té svej, ale jak oni asi vědí, že ta svá vydrží víc, tak jdou potom Jeffrim. Trošku škoda, ale co se dá dělat? Škoda, že ty kdy vyžírá ten sekerník, už teď získal level up. A samozřejmě ten mi nezůstane do příští úrovně, takže tam je to úplně zbytečný. Ale ono to vypadá, že už jsme skoro na konci, tak máme jako jednu zatáčku a jsme u toho kostela. Trošku se bojím, aby tady nebyl medvěd. Aha, jo, tak ono to nebude úplně asi jedna zatáčka, ono to bude ještě asi daleko docela, nebo? Ne, tady doprava se už asi chodit nemusí, možná to jde. Takže vypadá, že to, že tu sráz, tak asi to nepůjde. Takže tu tudy, schválně mám takhle své, už jde první. Můžu s ní trošku popoběhnout, aby šla ještě víc první. Ona by teď jedna ve jedna medvěda možná zvládla, ještě asi spíš ne. Dobře. Jsem hodně rád, že šla první, ale jako jestli tohle vydrží, to si nejsem úplně jistý. Asi jo. Kdyby mi takhle napadli. Jako teď bych medvěda už asi nedal, takže doufám, že tam žádný medvěd nebude. Bych měl dost problém. Vypadá to, že ta svá minimálně jako vizuálně má mnohem rychlejší útoky než ten Jeffrey. Ale reálně ono možná to, jak rychle dá poškození a to rychle, jak jako vizuálně vidíte, že ona bodá, tak úplně neodpovídá. No a teď jenom doufám, že to není ten medvěd, no, protože to bych asi nezvlád. Ne, to vypadá, že už bude konec, tady už snad nic nebude. Takže, no, relativně těsně, protože nám tady jako máme zraněný hrdiny. Máme jednoho vojáka, tak těsně jsme se dostali sem, no, teď by tady měl proběhnout ten obřad. The bonds of matrimony were celebrated ceremoniously and as quietly as possible. For the two noble families, the alliance meant safety in difficult times and protection against the superior enemy in France. No, takže tady jsme viděli uzavření toho sňatku, no a tím jsme ukončili tuto úroveň, takže tady jsme viděli, byli svědky zajištění spojenectví mezi tím německým rodem Rebenhorstů a tím anglickým rodem těch Kalmů. No a
tady máme výsledky. No, musel to tady vidět, není zase maximálně tak ty killy, si můžeme porovnat. 23 minut, takže taková kratší úroveň. No a netuším, co nás čeká příště, uvidíme. Takže já moc děkuji za zhlédnutí tohoto videa, budu se na vás příště moc těšit. Budu moc rád, pokud mi tu zanecháte nějaký ten like, komentář, nebo po případě i ten odběr. No ale příště, ahoj ahoj!